Zdravím lidi, vyrážíme do Polska se podívat do podzemí zase, do bungru vojenského nějakého tady z Marku Lukáš, a musím takhle, abychom měli slunčko proti křichtu. A zatím jsme zbavení jenom my dva, to je Štěryho, táta a Vilda, takže nevím, kam se nastěhuju, jsem rád, že jsem přijel jako první k Lukášovi, že já musím být úplně svém. Máš vody sebou, ještě máme od tři prdele. Na čem vody, má vody, to nemusíme brát, ne? A když máme vody, máme tyho... Nevím ještě, jo. Je to levá matouka. Akorát nevím, kam se vejdeš. Jak jsi zarazil. Ahoj. Jsme se těšili na Černo. Máme. Zajdi si to na tu deku všecko. Dej mu jí do háje. Má to plný jisker. Dobré ráno, máme tady pátek, něco kolem 8:30. Vykluboval jsem se jako poslední, kluci tu už tady strašej a kecaj a kde si to si, takže jdeme pomalinku udělat papádí. Dostal jsem řád za té vařičky. Ten řád byla měla spíš dostat Lucka mezi námi, jo. Ta tady není, takže cenu přebírám za ní já. Lucka dostala zastoupení, jo. A ještě. Vyrazili jsme na místo autem a teď se budeme přesouvat. Tak to dost padni, jo, nějakou akci.
Tam utíká snad nebo co, tyjo. 30 metrů. A jsi tady. A tady se prezentíroval štoku, pak už je to jako volný. Pak už jenom chodí. Už je to procházka růžovou. Už je to procházky. Jo, procházka růžovou zahradou. A to u Lukáše ale je nebezpečný. Já, no, nevím, to jsou takový ty... Pojď, Míro, pojď! Vypadáš jak přednul na chodit tu nohu. Tak tě vítáme na chodit tu nohu. Ahoj. Nemáš. Ale... Vzhledem tomu, že je z nás nejdelší, tak jo, jenom sobě pěkně schrbený, viď? Ty vole. Jdeme dál, pánové. Vidíme Lucka, dobrý Lucka. Ano, ano. Kanál, tak je tady víc. No, nějaký agregáty, nějaký trafo nebo něco na tom. Jo. Já si myslím, že půjdu do Holina, ale bych nemusel furt řešit. Úplně taky do zátěpcího videa. Jo. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Ty vole, to je taky, že jsi baterstvá nebo no. Hezký. Ale kešku našel, hezký. No ty vole, počal na nás. Ale ten bude to jenom jenom. Lukáši, co jí do prdele? Tak. Lukáši, já jsem někde tady podíval. Ne, svěť říkám. Ne, dí. A to je zase ta věž nějaká, člověče. Jo. Takže další schůdky asi hodně jasně. Jak se to říká, spáli, nemohu se dívat do slunce, nebo nemůžu se dívat do slunce? Musím opalovat. Cítím ty slunce.
Tady je to skoro dělané, že to krásné. Konečně doma, tyjo. Ideš. No? Tatáky, no ty hajzle! Tatáky, pojďme, jak je fotím. A koukej se dolů. Já se nemůžu koukat nikam jinam. 3, 2, 1. Jo, přista. Co tam je všechno, prosím tě? Takhle. Oval? Jo. Tím se dá jít někam dál. A je to pod vodou. Jo, pod vodou. Za vodě jak tady. Jo. Tak to nemusíme zrovna. Jo, dobře. Baťo? Ano. Dobro, Jura. To je nějakej... Vhodnej dročí druhu. Do. Další děura tady, bacha. Jo, to je okolo za toho hodnicí. Je, se tam musím být. Hele. Jehe, tam jestli někdo koupil. Co tu je? Kuchnici kouští je. A je vysračkou. Podíš, aby nic neto vyšáku. Jo, se vám vyšel. Až vyšel, to další utížení nikdy. Až zítra. No, tam byl Vilda, jak jsem ho chtěl nechat pokochat. Tam máme kuchyň, Vildo. Ve Hlubivách už jsme byli. Já. Pěkně zřícení tady. Díky, tam bojo, blokujíš provoz. A tady je hovno, vole, pěkný. Jo, to je keška. To je keška, vole. Kluci, tady pod chodama je keška. Hele. Kluci, tady pod chodama je keška. Keška nebo keška? Keška. Je krávo, no tady ty flaky hnědý, co myslíš, že to je... Ještě přidám, prosím tebe, žezla, natočíš mě, který zám, jo? Ať... Jo. Dneska, takhle. No, to je nějak na to. Tak to udělám tam. To asi umíří nastat do kroupu. Ne, my...
to děláte, pane? Míra mě točil, ale koukal před objektivu, že tam uvidí. Ach. Ale včas to odhalil, je to dobré. No, super. Abych se díl, že na tom vidu nikde nejsem. Nebude jsme mohli být víc. Já mám to všechno vláhat. Teď to bude nějaká procházka, ty vole. Nohy mě bolej, ty jo. Tak to vydal tou zemstatou Facebooku. Jo. Už čumím do cesty. Prdel mě bolí. No. To jsou podnamata. Prdel mě masmál. Mě jsi ještě ošel ze včerejška. Na hovno. Nic jsme už za... Prdel mě bolí, záda mě bolí, žízeň mám. Nic, za chvilku jsme v pivovaru už. Jako ťuk. Před náma malý kopeček. Nádherný. Jsem neviděla, furt čumím do asfaltu. Nádherný. Vidím asfalt. Jak to chce povědět ty nádherný vyhýbám panoramata. Krása je to. Jsi měl ponožku? Jo, bacha. Pane Gur... Oh. Pane Gurman. Na hovno, viď? To bylo za těžší kaníky. To tam nechám. Teď už to musíš dát. Ty jsi to vymyslel. Dělej vole, nemám baterku, je na tebe. Jsem daleko. Ty jo. Tak to je hustý. Jo, tu to netaky. Už jste mi to neřekli. Ty nevím, Baťo, chcíš tak? A to? Pojď. Jdi někam na stranu, ale Luky. Jasný. No počká, taky to chceme. Počkej. Nevím, kde jste, jsme nasejí na něj. Papě ve spole, to hned. Počkej, bacha, bacha. No vidá. Krásná práce, chlapci. Takže jdeme zpátky do nova. A vracíme se teda už, jo? Drž, já se jenom podívám. Kde jsme teda? Doufám, že jsi se zase nespletl. Ale zase. Já. A tady mají ty dráty odpalovací. Župan. Mapka? Jsme tady. Tady jsme. Kde jsme? Tady. Nevidím? A tohle co jsme prošli už. To jsme si prošli, jo? No, ještě tady se podíváme na tady ten kousek a jdeme zpět. Hezky pěkně. Tak jste slušný. A říká půjdeme, říká vezeme tady. Aha. Tudy vezeme. A půjdeme sem. Takže
před náma je necelý půl kilometr chodby. Bez ničeho. A tam vzniká vylezené. Tady se ti to bude líbit v rouku. Dělám si nalej. To jo. Tady je no. Ty krása, ty pěkná houbka. Taky. Jo. Já potřebuji. Můžu to vyfotit. Jo, vyfoť. Tak možná. To drží, ten tramp si udrží. Nikdo nedejchá tohle. Tak nám to řekni, jaký to tam je. Já tam nejdu. Mišáku, běž, točím to. Jednou jsi tam vlezl. Jednou jsi tam vlezl, tak už to prostě musíš dojít. Ty vole, máš tady Andreu! Ale to můžeme vyhodit. To já můj natočím, ty. No ty vole. Máš tady Andrejku! A zabije. Tak, teď rozumíme ve schodoch. Fakt? Jo, víš. Ale tady jsou svíčky, tyhle tady jsou igrisy, tady kdo chrápe. A dolů chodí srát, vole. Loupí kačeří. Tak, les. Mám nějak pár rejů, maj. Sledovanost pro na YouTube, vole. Tak ty dobře ten, jo? No. Jo, ale to zase... To zase bude pro mě, vole. To je něco pro Jiříka, ty vole, tady chodí po kládě, ty vole. A těma rukama, jak to je dobře, že se vyvažuješ, člověče, ne? Je ryby a malá klejí holubičku možná, vole. No. A držte toho, hana. No, se podívej, jo, vlez. Dovnitř to není, na to se to dostane. O, ty hitnou, už jsem dolež, jak on se dál stát. A tady máš tady máš pašce kešku, vole, ne? Ty to při ně, ne? Možná mi to vrazil jen tak. A on je tam. Kolik má? Tam stejně to je tam. Ne, držte hlavně toho provazu, stopně si když tak tam. Tak. A teďka poběž sem. Krásný. Kdo to potom? Kdo to potom?
Hodně. No hodně. Hodně. Bacha, bacha, tak. Třeba 5 kilometrů a dusnou čaru, no, ale jako tady nemůžu dusnout, protože to čaru tady musí obcházet. Ale to bylo hezká tečka tohle. Teď to zase tady znáš už. Pomalu se začínáme vracet. Už to máme v nohách asi přes 20 kilometrů. Já to nevidím teda nikdy. Musíme ho najít. Máme. Na hodinu 7:15 večer. Jo, tak to je už říkaj. Ty krása. To je krása. No to je příjemná, no. Sitte, kudy sitte, vole. Čekaj. Máš na ty hadice? Napijem se předtím. Mě popadá? Já půjdu pak první v té stole, já se vás pak chci natočit. Jasně. Ale zase poslední, vole, černý, no. Zase poslední, vole. Brzda, vole. Jak si zadejchaný, jak hraje. Tak to zvládnu. To za práci. Asi. Super. Až na konec, vole. Hele, super, Děšák. Děšáku, dobrá práce. No, to jo teda. Tak. Tak, jdeme. To je intenzivnější. To je pohodička. Tady máme Huga, je to dozorý včera večer. A... Už jsme zbalený, Lukáš tady ještě rozbírá auto. Hello! Dneska jsme nestíhali natáčet ráno, protože byla fofra snídaně, Hugo nás tady honí. Ano. Takže zvalíme ještě švédský stůl tady. Pojedeme dneska projít zbytek podzemí. Pojedeme podívat ještě před vstupem do
podzemí s nějakou vojenskou technikou. Tak tady jsme. Zamávejte mamince. Čo mami? Ahoj mami. Pali s Čendou a Zankou, to je ten rozhodně. A jo, to určitě, když tam nefouká, to je, jo. A tak ten stín, ten je super. Ty věže. Vyfoť, hele, stín. Ukáž vrato s rukama a vrať se na něj. Vlastně opačně, ukáž na něj. Vidím, co máme. A brežně. My to vás umačkáme. Bravo. Krásná agitace. Ať je! Takže my jsme šli pěšo, protože jsme byli chvilky moc těžký se všema věcma. Lukáš tam odvez auto. A hajzel nás nechal jít takovou dálku pěšky, jo. Ale jsme dobře, že jsme to zvládli. Ale tady jak se stlemí odpočaté, jo. Grázuje to. Takže necháme auta a půjdeme k vlezu. Do podzemí. Tady kousek. Nyní se odebíráme k vlezu, kde bychom se měli slaňovat. Zatím ne, když půjdeš, tady ještě spolu. Když se vám dám tu svoji potom, kde byste šli dál, jo? Jo, jasně. Jo? Výborně. Ty už mě začíná zase bolet kotník, tak jsem si zase přiznal ty prdeli. Mě bolí, to se opět prdel, jako třísko. Takže vůbec nevěř. To tam nechci na té kameře. No, musíš dolů zase. Ono tady je hrozně hrozný to, musíš furt dolů, jeď pomalinku. Ještě. Dobrý, už stojíš. A tam teď kohol? Zase dolů, tady potom na ty klacky. A tady pak je napravo je Roxor. Tak. A tady teďko jak? Zase, na klacky tady máš Roxor ještě, tak, no, poslední a je to. A jsi náš, hova. Další! A co tu budeme dolů? Tohle? To Roxore taky? Můžeš pro Roxore... Nebo slanit. Budeš jim nějaký vzít, nebo... Já ti zajistím právě ze spod. A Helva ti pomůže obletit sedávku už klidně. A Helva ti pomůže navázat. Víš, jak pomůže to navázat. No, když se podíváte, to máme dobu, jdeme. Zkusíme takhle, chvatu ti tam úplně stejně jako sebe. A já bych ještě rád pár dílů. Co tady mají za tutu? To je smíce, kterou si pro sebou. Tak já ti podám, když tak, jestli to ti nehodíš dolů. Tak, ty tam prosím, já mám to promiň. Lukáši, moment, chce, jak to zaplatí? Ale nedívej se na mě. Jo, dívej se, dobře.
Tak, ještě jednou. A jak se tam nahoru, ty jako? Stejně. Stejně. Budeme jako poroxové. Poroxové. A jištěný. A jištěný. Ze spolu tě nebude jistit, jako? Ne, do zhora samozřejmě. Ze zhora. Máš, máš. Dobrý. Tak. Takhle. Výborný to malo. Jak prase, no. Tady. Takhle. A to je celý. Takhle si to cvakneš sem. No. A to je všechno. Aha. Držíš se vždycky toho, co jde dolů. No. Akorát jsem si to bral v obráceně. No, no. Funguje to v každý poloze, ale takhle to bude pohodlnější. Tak, jak to teda je? Takhle, takže jsi pravák nebo levák, no. Jsem pravák, takže takhle. Takhle, tohle jde dolů, čili vždycky tohle to držím takhle. A pravou rukou. Pravou rukou a takhle. Nesmíš ho pustit, za žádnou cenu, jinak jdeš na držku. Jo? Ale tak. On tě teda zajistí, Lukáš, že spolu mě zatáhne. Kdyby zatáhl, tak zůstaneš vysel. Tak zůstaneš vysel. Čili držíš to zhruba někde tak. A čím si povoluju? Tenhle. Tohle je tak tvrdý, že mu budeš možná ještě trochu pomáhat. Pomáhat, no, já si myslím. A to nesmím pustit, v žádném případě to pravou rukou. No, ne, ne. Jenom posouváš. Šoufeš to do toho, necháš, jo, a prokluzuj si to mezi prstama, jo. Takže Lukáš to nalevě až dolů, jo? A on tě, Lukáš, zajistí, já mu řeknu, až polezeš. Tu jsi sedák máš? Mám, ale... No, a máš to správně? Nevím. Počkej, já tě pak ještě zkouknu. Počkej, já se natočím do, Lukáš, leze. Kluci, vy umíte líst? Jo, jo. Oba. Tak když tak polezete teďka vy, ať jste dole, my pak polezeme tady s klukama, ať... Ať padáme do měkkého, tak. Dobro, tak to bylo na věci. Ty tam, tam je růžek, tam si stoupneš. Jo, takhle normálně pomaličku to kloužeš, šlapeš pozdí a pomaličku ty jdeš dolů. No. Jasně, a držíš a jenom to povoluješ. No, to povoluješ. Jo, správně bys to měl mít někde jako tady tu ruku, jo? Neměl bys mě jí mít u těch osmi, jo? Lukáši, tak takhle. Takže už jsi zajištěný. Děkujeme ti dobře. Jo. No, dobře, že to povoluješ. Hugo, podívej se na mě. Ahoj, Hugo. Má být druhou? Ne, co? Tohle, správně. Já bys nemával tou druhou. No, asi jo. No co teď? Máte dolů těch 20 kg. Aha! To je správný, když je člověk mladý, když je asi lnej. Měl to na pravo, jo? Kde? Jo. Tam. A pak máš ještě napravo traversu. Mocná traverza. No a pak už více mi podívej se. Tady ty, vidíš? Nahoře. Já patřím s tou můžu osvědčí. Chceš jít vyskonovat tě? Ne, nic, si nech, já ti dám karabinu z osmičku, nech to dám. Nepotřebuješ nic. No, ale svítím ti pod nohy, vidíš trochu? Vidím, vidím. A Lukáš tam bude držet na půl tým. Drž se toho lana spíš, tak. Diváky. Jak to? Jako si to tu nemůže, protože si dáme kouze, tak tam asi nějaký chater nebo co? Tak tam někdo kouká. No tak si já chci taky ležit. Tak to velká hezká kouka, proč ne? Není. Tak traverza? A jsem krátky. Kontakt? A když jo, úplně. Tak my jdeme na to pomalinku. Dobře, jo. Sedni si na to v klídku, stopni si tam na ten roh, Vildo. Jo, určitě, určitě. Vlastně já se hlu na to, když mám to přijít. A už to mám chytnout jako potřeba. Když tak si to ještě dotáhni, jo? Už to můžu chytnout, protože tou pravou rukou. Jo, ale nemusí to, stopni si tam, když tak si to dober ještě, jo? Jak, tak zvaně se dober ještě, jo? Jak to máš pěkně napnutý. No počkej, já se tady odstoupnu. Teď jsem tady zmatený, kterou ruku mám dát nahoru. Ne. Tak a tady to se chytneš nahoře.
Počkej. No, dober si to, zabráhni za tu pravou, jenom zkus to, na to lano bude blbě. Ale půjde. Hlavně, ale byl si osvědom, že si je dobře, je dobře. Tak, já ho tady jistím, tak jde. Tak. Teďka je tam ten prst. Teďka, tu ruku pravou si užijte ke stehnu, držte jenom ten jeden konec. Tady si... Počkej. No, a tady se drž. A tou levou se drž toho lana, jenom. Tak, a levou se drž jenom lana. Tak, dobrý. Dobrý, a sedni si do toho. Odstřeš nohama na rovné nohy, jakoby. Sedím. No, a krásně, pomalinku. Super, dobrý, roztáhni nohy víc, roztáhni do strany. Dobrý, už mě bouše, já. Ne? Já teď se mi nebudu, tak jít. Já bych pořád co ti udělám. Jo, a teďka úplně posluze. Jo. Pusťte lana. Jo, já to chápu, dobrý, můžeš, už mě pustit, já. On bude rád, když ho budu mít za sebou, viď? Ne, já to užívám, já jsem to užíval na stejně. Jo, nedávej to ruku blízko té osmě, nebo ti ten tolena namotal rukavici. Ustehna jste říkali, ne? Ustehna. A nohy víc od sebe, aby si se jako nekrýval, když to tak. Teďka je to úplně ukázka, to je pohla. Ostatně světě pustím jít mě za pivo. Tak pěkně pomaličku. Přišel jsem pravý čas. Pravý čas. Ale tyhle, tak já to mám dole už. Tak. Hele, ještě nechci se nahodit, takže klidu. Jo, a prosím tě, pozor. Příště. Takhle, aby to nervovalo ten zámek. Jo, je to pohoda. Jo. A už máš docela kašu dneska, jo. Jak to, strašně jo. Hele, cítíš se to takhle teďka oběma rukama, jo, ty lana, obě, tak. Tak si sedni nejdřív, sedni si. No, tak. Tam, dobře si to, no, nebo tak se půl s tou levou, teďka si to ono tam ještě natáhní trošku, takže se držet nemusíš to, tak. Jo, super. Tak a pomalinku do toho rušku se tam vypluj. Vidíš? Jo. Tak, drž se toho rozsadu. Hlavně lano. Pomalu, klidu, bez se. Drž to lano, jsi směl chytit, jo, takhle to je... Drž se lana, stehna pod vosou. Tak, když tak se dobere ještě trošku, jestli ti to půjde, dotáhni. Když ne, tak pomaličku jdi do toho. Počkej, ne, hele, ne, ať se dobere, ať tam... Tak a drž si to, jo, pořádně za zadkem, tak, super. Jo? No, pojď, já těším ze spora, kdyby cokoliv. Jdu. No, tak a pohledu, že už šmatej, jako když po té stěně. No. Přesně, to je ono. On je dobře, že je to ono pevný, teda tvrdý, protože kdyby bylo měkký, tak tam jedeš jak to. Vaka, máš pravdu. Díra, kompletná, polamaná. Ty by se byla díra, má to chtěl tam zaučen, to by se nevím. Jedu. Počkejte na mě! Zase poslední. Fakt po jednom, jo. No, protože tady jsou jenom, za něma jenom takový šuter, víš? Ne, nedupuji moc na tom, pojď. Hm.
Tam je dozadu, tam je no, tam je železo pěkný. Je tam něco? Je tam něco? Co? Periskop. V lepším stavu. Ksichtu. Já už nemůžu, tyjo. A je tady takový jeden chlap, který mě hrozně stará. Ahoj, Mišáku. Ahoj. Nepůžu ho dostit. Jura. A Dink. Jsme oprava. Jako si prosím, tyjo, jako. Nikomu je to, jako. Ten druhý, ten, který jsme tam viděli. Jo, super. Takže nešetí to mi. Ne. No,
Včera mi vešli tutaj, tohle, když tímto vchodem, tak tam je taká betonová kostka, ale je to tam, jdeš se tam pro ktore. A tu, a tady se tam. Ale to krásně pozadu. Jo, tak. Stojí to za to. Přišel jsem. Ale nesedl na nás. Já na bod, na bod. Musím na tři. Ale jestli mu druhou urobíš, tak to budeš druhou muzeš. Dobrý je to. Jsi potrubé, hrubý. To je bezmoc, to je bezmoc tohle. To je se doma soporný. Tato, ty jsi zůl. To tady průva, nebo jí vydržíme. Se doma soporný. Tak kolik tady polezeš, první, druhý, třetí? Kdo chce zobat druhou hubu? Já chci čtvrt džumaru, takže půjdu snad. Kdo chce zobat druhou hubu? Ale my budeme poslední. Dobře. Já jsem si džumaru, ale můžu si první. Tak pak půjdete asi. Dobrá tak, už to. Přátelé, nic to není. Tady to drošňák. Po dřevě a po ty roktory. Asi to fakt nejlepší. Je to fakt nejlepší. Přesně říká. Na to, že by si když si zvykali, akorát se bude to... Jo, pozor na kouleno, ať se nepraštíš. Na kouleno. Na kouleno. Když to nějak bude vidět, to něco? Jo. Dej si no. Dobrý. Teď se vytáhni, ano. Dobrý se, ano. Vy chcete na žebříček. Ale tak já myslím, pane, na to. Tam není, čeho byste... Já jsem tam dosáhl. Ale děti se to zvyklej, na ten žebříček ve sporu svoje. Tam tady není nic na nohu, hele, nechte ho bejt. Si to dělá, jak se mu to hodí. Tam hluk? Ne. Jste. Tak v půlce. A máš ruksor kousek, víš? Kanušánek, jo. Ale dejte, nemel. Primárně, já normálně. Tak nám čem chytit? No musíš dát nohu nahoru. To nehoma, ale ne rukama. Je takhle, to se nehoma. Základní pravidlo. A víš, jak mohou být spakní z té nohy potom, jo? Ale vysvakni ho, Lukáši. No? Bude ho to táhnout na té noze, tam je potřeba ho vycvaknout. No,
Potřebuji se pohledat asi ten žumar. Ale vysvakni si tu nohu. Ale já to musím. Za ten máleček. Za ten máleček dozadu. Víš, aby ho to netáhlo, víš? Tak, dobrý. Tam nepadek, chceš jít na žumaru a spadnul by si až dolů. Nespadnul by si až dolů, spadnul by si půl metru. Aspoň motivaci to nějakým způsobem vytáhnout. No, ale teďka, jak jsme lezli ten, to MTV z 20. října, tak tam to bylo od stěny. Já jsem si tam kleknul kolenem na to, přitáhl jsem se a kolenem jsem si kleknul. Jo, ty jsi opičák, ty vole. To je takhle na hodě, tak je mladý. Jsi opičák, jak já už jdu. Pan vedoucí konečně tady, tyjo. Čekáme na vás, já už mám frté ruční stělo. Kde jste jíš tak rád? Jo, Vlda běhá v podzemí, vole, aby se mohl jí vykoupat ještě, viď? S ručníkem. S ručníkem. Zelenou smyčí, nevím, či to je. Dobrá práce. Dobrá práce. Dobrá práce. Taky, děkuji. Dobrá práce. Dobrá práce. Děkuji. Tak to bylo. I když krátce. To bylo hodně krátce. Hodně krátce. Ale kolem 15 km jsme se skončili. Moment. Já jdu asi na ostro, protože mám jenom jedné trenky. Takže, dámy a pánové, bude koupačka, chlapci se rozhodli, že se budou koupat, já si půjdu pro zimní bundu, protože jim na to seru. Spartán! Jasky! Aru! Ale bude hodně fresh. Tak už to říká Vilda, že jste až tak, ty vole. Tak nám tam prolámej tenhle. Ty magor. Ty vole. Vildo, otoč se za mámy do kamery. Čau. Je to teplý. Ukaž jak, vole. Já tam nemám teďka nic. Materiál, ty vole, pojď, nefouká, co nefouká. To byl debilní nápad. Ale a není tak studená. Jdeš taky, jo? Ty vole, jsi blázen. Já to máš jídlo. Ty vole, jste magoři. Vy jste magoři, lidi. Ty vole, to je mokré. Ty jste magoři, ty vole. To je paráda, ty. Ne, ale ok, to. No, já to mám, ty vole, Andy. Já musím to učit. Ještě tady budeš jako schnout, jo? Dejkej. Já říkal, tak jsem, že musí dát. Já jsem plaval. Ty vzal jiný dostupu. No, ale... Já si jdu vzít zimní bundu a o to se krásně vlhčenýma ubrouskama pěkně v táboře, jo? Byli jsme 7 kuřat a udělali jsme, ne 14 kuřat vlastně, 14 lidí, že jo, 7 lidí. A někde kluci vyrvali nějakou tu česli nebo co, takový ten roz. My jsme ty kuřata upekli na ohni a to byla brutalita, prostě jsme to hrali od kosti, že jo. Ukáži, no, pověz nám, co vaříš, kroupu. No, je brečí. Je breč. Kuře na paprice, ale recept já. No, ale to chtěla. Ty dokovat to maso, neřve při každým kousem. Ale voní to krásně. Výborný. Výborný. Píšáčku, ochutnáme. Ňam, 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 ňam. Nechci. No, ochutnej. To je ochutnej. Jo, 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 jo,
Je to měkký? Že ty těstoviny chce trošku potrápit. Ne, musí být al dente, to už je hotový. Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Možná zapadne. Když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Vždyť to prosím tě. Ne, on se to povede jednou, já to skrátím, já to stíhnu, neboj. Hele. Pojď. No, a přitali tam Zítka. Ale vedno mi dělej! To na zem. Se tak rozhořet. No. Já jsem větší boj. Tak. Odpadnění dřívkáče, Vildy. Vildo, jaký jsou pocity? Jako trochu to bolelo, no. Ale dobrý. Jako lubrikant, no. Já mu řím čaj, jo. Ty odpočineš. Jo. Jasný. Co jsi mi baterku, ty? Ty se není na záchodě, ale i tak ho můžeme natočit. Ty jsi tam byl? Jestli? Ano. Ahoj. Já tam nejdu v tom případě. Já bych tím bych posunulý úsměv. Ale kluci, protože potáhnu tři práci ženy, vy jste všichni oškliví. Ještě je tady já. To musíš se reprezentovat. Tak si musím se hlasit. No tak pozor. Pozor. No, já jsem připraven, jenom na úsměv. Švihák lázeňský. Kucí, no, je to základ. Ještě housy, vole, si učeš. To stačí, jako děkuju. Takže jsme dorazili do Šumenzinu, nejvyšší soček Krista na světě. Pomalu se vracíme z Polska. Teď jsme tady nešli ze silnice, jsme zahlídli zříceninu nějakého kostela. Takže se jdem podívat dovnitř. No, já si je rozvětla. Pardon! A tam je ten náhrobek. I can live a lie, running for my life.
ever say I just walked away, I will always want you. I came in like a wrecking ball.